Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a lisček. Moje jméno je Honza Březina a dnes tady mám adaptér od LINQu. Přátelé, značka LINQ patří do skupiny Element, což znamená, jsou to Dánové vlastněný Holanďanama a tahle ta spolupráce vede k docela zajímavým výsledkům, výroba logicky Čína a co jiného. A já bych se dneska chtěl trošičku i zamyslet nad tím, jaké adaptéry reálně potřebujeme, jaké USB-C huby reálně využijeme. Protože když půjdete nakupovat, tak člověk má často takovou tu známou strategii, čím víc pruhů, tím víc Adidas, a kupuje takové ty kombo, mega, super, hyper zařízení typu 16 v jednom a podobně. A pak je překvapený, že je to velké, těžké, že se to hřeje a že to má hromadu kompromisů. A za mě je to poměrně logický důsledek té volby. A já si myslím, že je rozumné, když jdete vybírat nějaký USB-C rozbočovač nebo chcete-li hub, tak se zamyslet, co reálně potřebujete a kupovat jenom to, co opravdu využijete. A zrovna tady ta mrška, která se jmenuje 4 v 1 USB-C hub VGA/HDMI adaptér, je kombinace, která mi dává smysl za předpokladu, že potřebujete se svým iPadem nebo Macem pravidelně prezentovat. Což znamená, ať už jste učitelé, ať už jste lektoři, ať už jste obchodníci, ať už jste obchodní zástupci, nebo jakákoliv jiná kategorie, která prostě potřebuje pravidelně připojit svoje zařízení na televizi, na projektor, a vlastně přicházíte do míst, kde nevíte, jaká technika bude, tak tahle ta malá mrška mě osobně dává velký smysl. Jo, teď aktuálně mám MacBook Pro 16 palců, který má svoje HDMIčko. Dobře, podle mě tam být nemuselo, ale je tam, může se hodit. Máte tam čtečku paměťových karet, zase paráda. No ale pokud potřebujete prezentovat, tak se vám pravidelně ještě v dnešní době bude stávat, že někam přijdete a místo HDMIčka, přátelé, je tam staré, dobré, poctivé VGA. A teď jsem to zažil v hotelu 4hvězdičce, kde mají konferenční centrum a stejně tam bylo VGAčko, což mě trošičku překvapilo. Člověk by řekl, že žijeme v 21. století, ale taková realita je, a pokud někam jedete pracovně, tak na to musíte být připravený. Takže přestože na mém MacBooku Pro je HDMIčko, tak pořád se snažím mít v záloze klasický VGAčko pro případ největší nouze. Zároveň to integrované VGAčko, co mají MacBooky Pro, má ochranu proti kopírování. Přátelé, jo, zase mi to připadá úplně scestný v dnešní době, ale je to tak. Takže pokud mezi ten MacBook Pro a ten projektor nebo tu televizi je nějaký aktivní prvek zapojen, což znamená nějaká režie, ovládací pult a podobně, tak ten MacBook tam ten signál prostě nepošle. Jo? Pod záminkou ochrany proti kopírování autorského obsahu. Takže i to, že tady je to HDMIčko, může dávat smysl, protože máte druhou možnost. No a pokud jedete prezentovat jenom s iPadem, což já dělám docela rád, tak tohle je docela ultimátní kombo, kde máte VGAčko i HDMIčko, takže ten iPad připojíte k čemukoliv, protože zvládnete USB-C, zvládnete VGAčko, zvládnete HDMIčko. A tím to tady nekončí, je to 4 v 1 a tudíž z druhé strany je klasické USB-A, což se občas na nějakou tu klíčenku, externí disk nebo něco podobného může hodit. A je tady USB-C, které potřebujete zejména v případě toho iPadu, abyste nepřišli o možnost napájet. Protože když budete celý den prezentovat z iPadu, tak k večeru už budete žít v takovém nejistém pocitu, jestli vám ta baterka vydrží, a to nechcete zažít. Takže máme 4 v jedné. Když se na to podíváme technicky, to VGAčko podporuje 1080 v Ičku i v Pčku, což si myslím, že na VGAčku je to nejlepší, co můžete mít, takže tam žádný limit není. Samozřejmě je tam podpora VESA detekce, takže se to nemusí nějak nastavovat, nepotřebuje to žádný ovladače a tak dále. To HDMIčko podporuje 4K při 60 Hz, což asi pro prezentování je taky to, co tak nějak jako reálně můžete potřebovat. Pochybuju, že byste chtěli víc. A přesto USB-C jde protlačit až 100 W, což je to úplný maximum, co ten standard teď zrovna umožňuje. Takže i když budete mít ten 16-palcový MacBook Pro, tak v zásadě se vám nebude vybíjet. On má teda spotřebu při maximálním zatížení větší než 100 W, ale maximální zatížení nedosahujete konstantně. A jediná věc, která je tady trošičku ošizená, je to USB-A, a to jede na 5 gigabitech za sekundu, protože je to USB 3, a teď abych nekecal, tak se radši podívám, USB 3.2 generace 1. Hele, tohleto označování těch USB standardů je fakt peklo. Takže je to 5 gigabitů za sekundu, takže nějaký rychlý SSD, když k tomu připojíte, tak nebude zdaleka tak rychlý. Na druhou stranu nepředpokládám, že byste to potřebovali. A na to, abyste nakopírovali prezentaci nebo abyste prezentovali z nějakého externího média, to bude bohatě stačit. LINQ si zakládá na tom, že jednak pracují udržitelně, takže to tady třeba to oplétání je z recyklovaných materiálů a to šasí je z recyklovaného hliníku. Zároveň si zakládají na tom, že je to trošku jako konstrukčně a dílensky líp udělaný než běžná Čína, takže tady máte kovové koncovky, tady máte gumovou spojku, aby se tady nelámal ten kabel, tady taky ten kabel je oplétaný a je poměrně pevný, takže se dá očekávat, že ten USB hub něco vydrží. Za mě vždycky je dilema toho, jak dlouhý by tady ten kablík měl být. Protože pokud máte MacBook a tohle leží na stole, tak je to v zásadě v celku jedno a kratší kablík je asi jako skladnější. K iPadu mně osobně by se líbilo, kdyby tady ten kablík byl delší nebo kdyby byl výměnej. Protože u iPadu já bych byl mnohem radši, kdyby tohle leželo někde na stole a já jsem ten iPad mohl držet v ruce, takže ten kablík by se mi líbil třeba metrovej. Ale chápu, že ve spoustě situací to zase takhle není. Takže hold to je tak, jak to je. A upřímně řečeno, těch hubů, který by měli výměnej USB-C kabel, je strašně málo. A je otázka, jestli by tam zase to USB-C dostatečně drželo. Hele, kdo ví. V každém případě tady ten hubík jsem teď nějakou dobu testoval a i při celodenním používání se nějak dramaticky nepřehřejvá, což je oblíbený problém a myslím si, že je to trošku daný tím, že je ochloupek větší, než co bývá, což je dobře. Takže nebudete mít problém s přehřejváním, nenarazil jsem na žádný problém s konektivitou ani kompatibilitou. A to si myslím, že je u hubu asi to nejcennější. Protože jo, určitě můžete koupit z Číny výrazně levnější hubíky, než je tohle. A teď nemyslím nutně jako z výše, ale prostě je spousta relativně už zavedených čínských značek. Přesto se často setkávám s tím, že ty huby úplně neznačkují se buď extrémně přehřívají, nebo mají problémy s kompatibilitou, anebo třeba nezvládají to, že tady budete mít zapojený zároveň VGAčko, zároveň USBčko, externí disk a ještě USB-C napájení. Takže na tohle trošku pozor a osobně bych radši kupoval značky, kterým nějakým způsobem věříte a víte, co od nich můžete očekávat. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, a nestejte se, napište mi dolů do komentářů. Takhle vypadá LINQ by Element 4 v jednom. Zařízení, který mě osobně se líbí. Dlouho jsem takovýhle zařízení hledal a zařadil jsem ho do svojí výbavy, takže v mý Peak Design taštičce má svoje místo. No a pokud vám dává smysl to, co dělám, staňte se mými online parťáky. V popisu videa najdete link a když se stanete členy mého YouTube klubu, budete mít přístup k exkluzivním videím, k návodům, k tipům, k fotografiím a ke slevám a dalším benefitům. Jo a mimochodem podpoříte svého oblíbeného youtubera. Mějte se krásně a příště zase nashledanou. Ahoj.